Om namo Bhagavate Vasudevaya. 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 This is Bhagavad-gita as it is, chapter 16, text 9. Bhagavad-gita taková, jaká je 16. kapitola, verš 9. Etam drishtim avashtabhyah nashta atmanaha alpabuddhayah prabhavanti ugrakarmanaha shayaya jagataha ahitaha. It's a simple Sanskrit. Try repeating. Je to jednoduchý sanskrit, můžeme zkusit opakovat. Etam drishtim avashtabhya nashtatmano alpabuddhayah prabhavanti ugrakarmanah shayaya jagato hitaha. Etam this tento drishtim vision pohled avashtabhya accepting všímající nashta having lost kteří ztratili atmanaha themselves sami sebe alpabuddhayah the less intelligent méně inteligentní prabhavanti flourish prospívají ugrakarmanaha engaged in painful activities zaměstnání trýznivými činnostmi shayaya for destruction pro zničení jagataha of the world světa ahitaha unbeneficial neprospěšnými. Překlad a význam od Šri Prabhupády. Na základě těchto závěrů se démoni, kteří ztratili sami sebe a postrádají veškerou inteligenci, zabývají neprospěšnými strašnými činnostmi, určenými ke zničení světa. Význam. Démoni se zabývají jednáním, které povede svět do záhuby. Pán o nich říká, že jsou méně inteligentní. Materialisté, kterým zásadně chybí jakékoliv pojetí Boha, si myslí, že dosahují pokroku, ale podle Bhagavad-gity jsou neinteligentní a zcela postrádají zdravý rozum. Snaží se užívat si tohoto hmotného světa, jak jen mohou, a proto neustále vynalézají něco pro smyslový požitek. Tyto materialistické vynálezy jsou dnes pokládány za známku pokroku lidské civilizace, ale výsledkem je ve skutečnosti to,
že lidé jsou stále násilnější a krutější vůči zvířatům a druhým lidem. Nevědí, jak se má jeden k druhému chovat. Pro démonské osoby je běžné zabíjet zvířata. Jsou to nepřátelé světa, protože nakonec vymyslí a vytvoří něco, co přinese zkázu všem. Tento verš nepřímo předvídá vynález jaderných zbraní, na které je právě nyní celý svět tak pyšný. Kdykoliv může vypuknout válka a tyto atomové zbraně mohou způsobit pohromu. Věci tohoto druhu jsou vytvářeny jedině ke zničení světa. O tom se zde právě píše. Lidé vynalézají tyto zbraně proto, že jsou bezbožní. Účelem takových zbraní není zajistit světový mír a blahobyt. Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yenam Bhutale Swayam Rupa Kadamahyam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Shivatapada Kamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lavika Shri Shakhan Amscha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta-vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare. Following such conclusions, the demoniac who are lost to themselves and who have no intelligence engage in unbeneficial, horrible works meant to destroy the world. Na základě těchto závěrů se démoni, kteří ztratili sami sebe a postrádají veškerou inteligenci, zabývají neprospěšnými, strašnými činnostmi, určenými ke zničení světa. This is a chapter which is entitled Divine and Demoniac Natures. To je kapitola, která se nazývá Božská a démonská povaha. In this chapter, Lord Krishna describes qualities of both divine and demoniac. V této kapitole Krishna popisuje obojí božské i démonské vlastnosti. So the present verse is concerning the qualities of demoniac. A tento verš představuje démonské vlastnosti. So the verse preceding to the one which we read reads as follows. A předchozí verš zní následovně. They say that this world is unreal with no foundation, no God in control. They say it is produced of sex desire and has no cause other than lust. Říkají, že tento svět je neskutečný, nemá žádný základ a nevládne mu žádný Bůh. Vznikl prý z pohlavní touhy a nemá jinou příčinu než tento chtíč. And for them, today's verse says, following such conclusion, that is, thinking that there is no God in control, following such conclusion, the demoniac who have lost to themselves no intelligence, they engage in work which is meant to destroy the world. A pro tyto osoby, které jsou zmíněny v tomto verši, že říkají, že není žádný Bůh, tak tyto osoby na základě takového závěru ztratili sami sebe a postrádají veškerou inteligenci a zaměstnávají si věcmi, které jsou určeny ke zničení světa. So, if we analyze, then we will see that the present day modern culture fits to this description. A když to zanalyzujeme, tak můžeme vidět, že dnešní moderní kultura přesně zapadá do tohoto popisu. With advancement in science, technology, gradually more and more people are becoming atheists and taking to demoniac way of living. Díky pokroku ve vědě a technologii více a více lidí se stává ateistickými a žijí podle toho. A very important point is told here by Prabhupada in the purport that when people become godless, then they lose their intelligence. A tam důležitý bod, který Šla Prabhupada zmiňuje ve významu, je, že když se lidi stanou bezbožnými, tak ztrácejí svoji inteligenci. Then they don't even understand what is beneficial for them.
pak už ani nechápou, co je pro ně prospěšné. Like in Srimad Bhagavatam, for them, in a verse it is described, Nate vidu swarthagatim hi Vishnu. They don't even know what is their self-benefit. A jako je řečeno ve Srimad Bhagavatamu, oni ani neví, co je pro jejich dobro. And therefore, they engage in horrible works, A proto se věnují hrozným činnostem, unbeneficial for them and actually for the whole world. které jsou neprospěšné pro ně a pro celý svět. So today's class we will try to analyze how this is so, seeing, observing the trend of the society in which we are living today. Tak se dneska můžeme především podívat, jak se toto všechno děje v dnešní společnosti, kterou máme kolem nás. And then, what was Srila Prabhupada's directives to us to save ourselves and the world from such insanity? A potom na to, jaké byly Šrila Prabhupádovy instrukce k tomu, jak bychom měli zachránit sebe a celý svět od takové bláznoství. So, primary symptom of this civilization, demonic civilization, is that they believe that there is no creator, maintainer or some person in control. A prvním znakem této démonské civilizace je, že nevěří, že tady je nějaký stvořitel, vládce, nějaká osoba, která to všechno řídí. Everything is just existing, just governed by death or just governed by impersonal material laws of nature. A všechno nějak existuje a funguje díky neosobním zákonům hmotné přírody. And therefore there is no specific purpose behind existence. A proto za tou existencí nestojí žádný specifický význam, účel. It is just born of sex desire and that's the goal, just to enjoy senses, chemicals, trying to enjoy. A všechno stojí jenom na sexuální touze a není tady jiný cíl, než si užívat chemikálie, které si užívají. It's very difficult to understand how the chemicals will have this desire to enjoy, but somehow they have it, and therefore we are the chemicals, and so just enjoy. A je dost těžké pochopit, jak chemikálie může mít tuto touhu si užívat, ale nějak tomu tak je, my jsme chemikálie a chceme užívat. This theory is not new. Tato teorie není nová. There is one Muni known in ancient India who also proposed the same thing. A jeden Muni, který byl známý ve staré Indii, také propagoval stejnou věc. Charvak Muni. Charvaka Muni. He said, Rinam kritva ghritam pivet yavat jivet sukham jivet bhasmi bhutasya dehasya kim punar agmam bhavet. The meaning is, till you are alive, borrow, earn, whatever you have to do, but just enjoy. A význam toho verše je, pokud si živý, tak si půjčuj, vydělávej nebo cokoliv, a jenom si hlavně užívej. And in the Vedic time, the standard of enjoyment means eating nice preparations made in ghee. A ve védských časech ten požitek znamená, že jíte velice chutná jídla připravená na ghee. So therefore he says, Rinam kritva ghritam pivet. Take loan, get ghee and have a feast. A proto říká, půjč si, získej ghee a měj velký feast. Don't bother whether you'll be able to repay the debts. Nestarej se o to, jestli budeš schopen splatit ten dluh. Because anyway, when we are dead, that's all finished. Protože jak budeme mrtví, tak je stejně se vším konec. Once the body is dead, everything is finished. Jakmile tělo zemře, všechno končí. Therefore don't think about future, next life, good, bad. Just live in today. Proto nemysli na budoucnost, jestli to bude dobré nebo špatné. Žij jenom tento život právě teď. Eat, drink and marry as much as you can. Jes, pij a raduj se, co nejvíce můžeš. So actually if we see today in our schools, from the very beginning, school, the society, the media, everyone is primarily training us into this direction. A když vidíme dnes, tak v podstatě všude, už od školy je škola, média a tak dále, tak nás už trénují od začátku tímto směrem. I was born and brought up in India. In India, whenever a person will meet some child, say 6-7 years of age and beyond,
the question will be, which class you are studying, whether you become doctor or engineer. That's a standard question that everybody will ask. A já jsem se narodil a vyrostl jsem v Indii a v Indii dneska, když někdo potká dítě, které má 6-7 let a více, tak se ho zeptá, každý se ho zeptá na to, v které je třídě a co bude chtít studovat, jestli bude doktor nebo inženýr. To je standardní otázka vždycky. Anyone who will meet you, they will ask this question. Kohokoliv potkáte v tomto věku, tak se vás zeptá na tuto otázku. So it appears that that's all to be done in the life. You have to go to school, get good marks, and become some doctor, engineer, CA, that's it. A vypadá to, že to tak prostě, jako to je jediné, o čem je život, že musíte chodit do školy, mít dobré známky, pak se stát nějakým doktorem, inženýrem a to je všechno. So in West there may be some other versions to it, but the essence is same. A na západě to můžeme mít trošku jinou verzi toho stejného, ale ta podstata je stejná. Success of life is calculated based on our ability to enjoy this world through our senses. A úspěch v životě je počítá na základě té schopnosti užívat si tohoto světa skrze naše smysly. And I remember when I was in 10th, 11th, I used to think about this, why this world exists, ultimately what happens to us after death, and why actually we have come here. These questions used to come to my mind. Když jsem byl v 10. 11. třídě, tak jsem si říkal, proč tady je všechno ta práce a ty činnosti, kam to všechno vede a co bude po smrti, jaký to má smysl. Tyto otázky přicházely do mojí mysli. But when I tried to ask this question to my parents or teachers or elders, I felt that there is something wrong with me that these questions are coming to me. A když jsem se ptal těch různých učitelů nebo starších, tak to vypadalo jako, že se mnou je něco špatně, že mám vůbec takové otázky. And it seems that very few people are troubled with such questions. A zdá se, že jenom pár lidí je zatíženo takovými otázkami. Everybody else seems to be just continuing to live. They don't feel any need to know why we exist, why this world is there. It feels that they don't need, this question doesn't strike them. A prostě ty lidi jenom nějak jako žijí, pokračují ve svém životě a zdá se, že tato otázka je nějak nenapadne, proč to tady všechno tak je. So, for me it was very difficult when these questions will come to my mind. I will not be able to study or anything because you find like, what is the charm in living if you don't know answers to these questions? A pro mě to bylo velice těžké pokračovat vůbec se studiem a s tím životem, protože jakou to má chuť takto žít, když člověk nemá odpovědi na takové otázky. If you are given some nice, wonderful feast in this restaurant and told that tomorrow morning you'll be shot dead, you cannot swallow that inside. A když tady v té restauraci dostanete lahodnou hostinu, ale je vám přitom řečeno, že zítra vás zastřelí, tak nebudete schopni polikat. So therefore, we are made to, even these questions, if it comes to our mind, the society makes us forget about these things. Takže dneska dokonce, i když nás tyto otázky napadnou, tak celá společnost nějakým způsobem nás ovlivní, aby jsme na to zase zapomněli. Actually, if we analyze deeply, all this modern advancement is actually to help us forget these questions. A když to skutečně do hloubky zanalyzujeme, tak zjistíme, že veškerý tento moderní pokrok je určený jenom k tomu, aby nám umožnil zapomenout na takové otázky. In human world, more or less everybody can sense that because death is there, whatever I am doing, ultimately it's going to end, therefore it's all tragic end. A v lidském zrození každý může aspoň do nějaké míry vnímat nebo cítit, že nakonec budu muset zemřít a všechno prostě skončí a tak celý život bude mít v tomto smyslu tragický konec. But they don't have any answer to this and they don't want even to go into death. Therefore they just want to forget it and therefore there is entertainment industry and all that development to make us feel that no, don't think about it, it's not going to come, just be happy. A nemají na to žádnou odpověď a proto se ani do toho nechtějí nějakým způsobem jít. A proto vytváří kolem takovou situaci veškerý průmysl a všechny ty
věci, abychom na to jenom zapomněli a nemysleli na to, všechno je v pořádku, jenom si užívají. Like there is a bird, that ostrich bird, when it sees the hunter, it digs its head into the sand and thinks that I don't see the hunter, therefore hunter doesn't exist. Jako je příklad toho pštrosa, když uvidí lovce, tak ze strachu zaboří hlavu do písku a teď si myslí, žádného lovce nevidím, proto žádný neexistuje. Therefore, in essence, this surrounding us with modern gadgets is an endeavor to dig our head so that we don't see the stark reality of birth, death, old age, disease and all myriads of problems that are reality of life. A proto všechny tyto moderní elektronické přístroje a další věci, které nás obklopují, jsou určeny vesměs jenom k tomu, abychom do nich strčili tu hlavu a tak neviděli tu skutečnou realitu těch problémů zrození, stáří, nemoci a smrti a mnoha dalších různých problémů. So this training into forgetting the reality starts with education and continues throughout the life. A tento problém se zapomněním na tu skutečnost začíná se vzděláváním a pokračuje po zbytek celého života. Therefore, Prabhupada used to call the modern education system as slaughterhouse system. Protože Prabhupada nazýval moderní vzdělávací systém jako jatka. Slaughterhouse is a place where innocent animals are sent and they are killed mercilessly. A jatka je místo, kam se posílají nevinná zvířata a jsou bez milosti zabita. So therefore, in human birth, because of our developed consciousness level, naturally we are fit to think about God, understand about God, develop our relationship with God and overcome all the miseries of life. A v lidské životní formě díky našemu rozvinutému vědomí my přirozeně máme schopnost, kapacitu myslet na to, jestli existuje Bůh, jaký je náš vztah s Bohem a tak dále. A tak to přivá... ten poslední bod. And go. Yeah. A vrátit se zpátky, dosáhnout dokonalosti života. Every sane man can understand that he is experiencing things which he doesn't want. Každý rozumný člověk může pochopit to, že musí prožívat věci, které nechce prožívat. We are experiencing being imprisoned by matter. My zažíváme to, že jsme uvězněni hmotou. We are experiencing that we are controlled and this birth, death, old age, disease, none of us want, but this is forced upon us. My zažíváme, že jsme ovládáni hmotou a všechno na toto zrození, stáří, nemoc a smrt, my to nechceme, ale je nám to vnucováno. Therefore, in Vedic literature, jnanam or knowledge is described as jnanam ya vimuchyate. Knowledge is that which liberates you from clutches of matter. Proto poznání ve védské literatuře je popsáno jako to, co člověka vysvobozuje ze spáru hmoty. This is knowledge. To je poznání. But in today's schools and colleges, the education which we get has got nothing to do with this. Ale na dnešních školách a univerzitách vzdělání, které dostaneme, tak nemá s tímto nic společného. Am I correct? Je to tak? There is no department dealing with the subject matter of how we can overcome clutches of matter, birth, death. There is no such discussion, there is no department. Není žádné oddělení, kde by se diskutovalo a vyučovalo, jakým způsobem překonat ty spáry, zrození, stáří, nemoci, smrti a žít duchovně. The whole focus of education system is to prepare one to be able to earn money and thereby enjoy this world through using money. Tohleto vzdělávání slouží k tomu, aby nám umožnilo nějakým způsobem vydělávat peníze a tak si skrze tyto peníze užívat tohoto světa. Which basically means, in a sophisticated way, eating, sleeping, mating and defending. Což v základu znamená sofistikovaným způsobem dělat jezení, spánek, obranu a sexualitu. So whether it is sophisticated or unsophisticated, the pleasure is actually the same. Ať už je to sofistikované nebo není, tak užitek je pořád stejný. Therefore, animals are doing that without education system, and we are doing the same thing with so much spending time and energy on education.
A zvířata to dělají bez vzdělávání a my děláme to stejné, akorát trávíme spoustu času tím vzděláváním k tomu. Therefore, this education system is actually even more cruel. Proto ten vzdělávací systém můžeme říct, že je ve skutečnosti takový ještě krutější. Because as human beings, we got that chance after going through many births as animals, plants, insects, worms, etc. Ultimately, to be able to come out of these clutches of birth and death. Když máme to lidské zrození, tak potom, co se museli projít všema různýma životníma druhama, od zvířat, rostliny, hmyz a tak dále, tak teď máme příležitost se vymanit se spádu té smrti. But instead of training us into the science of self-realization, we are trained into how to become first-class sense enjoyers. A místo toho, aby jsme byli trénováni ve vědě v nauce o seberealizaci, tak jsme vycvičeni v tom, jak se stát požitkáři smyslu. And as one is trained into sense gratification, he becomes more and more lusty and more greedy. A čím více jsme vytrénováni do užívání si smyslu, tím více jsme chtiví a chamtiví. So there are three modes of material nature which control the workings of material world. Jsou tři kvality hmotné přírody, které ovládají fungování hmotného světa. Mode of goodness, mode of passion and mode of ignorance. Kvalita dobra, kvalita vášně, kvalita nevědomosti. Knowledge is the result of cultivating mode of goodness. A poznání je výsledkem kultivace kvality dobra. And lust and greed are the result of cultivating modes of passion and ignorance. A chtíč a chamtivost je výsledkem kultivace kvality vášně a nevědomosti. So because the whole impetus is to cultivate these lower modes of passion and ignorance, therefore, in general, people get trained into lust and greed. A jelikož celý ten sklon je kultivovat tuto kvalitu vášně a nevědomosti, tak lidé potom padají do toho chtíče a chamtivosti. And in Bhagavad-gita, Krishna in one verse explains that this lust is jnana vijnana nashanam. It is the destroyer of knowledge and specific knowledge about relationship with God. A Bhagavad-gitě je vysvětleno jnana vijnana nashanam, že tento chtíč je ničitelem poznání a zvláště toho poznání o vztahu s Bohem. Therefore we see, after some time being into this education system and in this world, gradually we become so dull that we don't think about this realities about birth and death, and even if somebody explains, we are not able to understand, we are not interested. A když jsme takto trénování a vzdělávání v tomto světě, tak vidíme, jak jsme stále více tupí a nezajímá nás vůbec otázka života, smrti, zrození a že se o ty věci nezajímáme. Children, they are very curious. They ask everything. What is this? Why it is like this? What is that? They have so many questions. A děti vidíme, že jsou velice zvědavé, proč je to takhle a co je tohle a proč tohle. Mají spoustu otázek. But gradually we are trained in a way that this questioning tendency is gradually stopped. Ale ve skutečnosti jsme postupně trénováni takovým způsobem, že tento sklon se dotazovat je zastaven. Especially questioning about the fundamental questions of life. Zvláště ty základní životní otázky. Therefore, as a result, we grow and then whole life is just spent in this pursuit of accumulating gadgets around. A proto takto žijeme, vyrůstáme a celý život trávíme tím, že jenom shromažďujeme ty různé přístroje kolem sebe. So basically in this way we are born like animals and we die like animals. Ve skutečnosti my se rodíme jako zvířata a potom umíráme jako zvířata. And that's how one of the important characteristics of demonic society that it destroys people's chances of perfecting their human birth. A proto jeden ze předánějších společnosti je, že ničí šanci člověka dovést svoje lidské zrození k dokonalosti. And as it is said here that demons are actually unintelligent. A je řečeno zde, že démoni jsou ve skutečnosti neinteligentní.
because Krishna takes away their intelligence. Protože Krishna jim jejich inteligenci vezme. Therefore, they lose the capacity to even understand what is materially good for them in this life. Proto oni ztrácí dokonce i kapacitu pochopit, co je pro ně i hmotně dobré v tomto životě. Now, as we are into this era of modern advancement, we can see hundreds of examples of this. A když jsme v této éře moderního pokroku, můžeme k tomu vidět stovky příkladů. For example, here Prabhupada is one thing that with modern advancement, people are becoming more and more violent and more cruel to animals, cruel to other human beings. Krishna Prabhupada tady dává jeden příklad s moderním pokrokem. Lidé se stávají více a více Cruelty to animals and cruel to other human beings. More and more cruel to animals, more violent, and then more. Více násilní a více krutí. A krutí ke zvířatům i krutí ke zvířatem. K lidem. So, more and more people, they kill animals for eating. They lose this quality of mercy. A více lidí, jak takto zabíjí zvířata, jsou krutí ke zvířatům, aby je jedli, tak ztrácí více a více svoji milostivost. And therefore, they become cruel. A díky tomu jsou velice krutí. And then this cruelty is expressed to everyone, to animals, to human beings, to their own family members, gradually to everyone. A tuto krutost potom projeví ke každému, k lidem, ke zvířatům, k rodinným členům, ke každému. We see today that children, many times especially in the Western world, they are trained by seeing the movies or different things. They take pleasure in cruelly killing small birds, strangling the throat, seeing those violent movies or video games. A vidíme dnes děti, hlavně třeba na západě, když vidí všechny ty filmy, kde v televizi, kde jsou ty různé kruté scény, tak potom nacházejí potěšení, jak trápit nějaké malé živočichy, malé ptáčky, kým pěkně zakroutit krkem. A few years back there was a news that there was some sportsman who was going in the morning for a morning walk. Před několika lety bylo ve zprávách, že nějaký sportovec tak sportoval. So two young men, they just came on the bike, just shot him and ran. A prostě dva mladí muži jenom přijeli na motorce a jenom ho zastřelili a odjeli pryč. So they were caught because there were cameras, so police traced them. A oni byli chyceni, protože tam byly kamery, tak policie je chytila. And when they were caught, they were asked why did that. A když byli chyceni, tak se jich zeptali, proč to udělali. They said just we were seeing a movie and we saw that being done and we thought let's try it. So just out of fun we just did it. A oni říkali, my viděli jsme takový film a tam jsme to viděli, jak to tam proběhlo, tak jsme si řekli, že to taky zkusíme, tak ze zábavy jsme to chtěli zkusit. So this is gradually happening that we are because of this we are being inculcated into lust and greed and violence. Naturally, this will come into our actions. Jakož díky tomu, že jsme takto ovlivněni chtíčem, chamtivostí a násilím, tak všechny tyto věci se postupně budou dít. If you read the accounts of what's happening in Syria and what happened and still happening in Iraq, the accounts of what cruelty is going on there, it's unbelievable. A když vidíte záznamy toho, co se dělo a děje v Syrii a v Iráku, jaký druh krutosti tam probíhá, tak je to neuvěřitelné. So this is not very surprising because the way we are being cruel to animals, naturally it will become our nature and it will get reflected towards even human beings and everyone else. A není to na jednu stranu nic překvapivého, protože způsob, jak jsme krutí ke zvířatům, se potom odrazí v našem krutosti k lidským
ostatním. And because when the goal of life becomes sense enjoyment, then we degrade very quickly to the platform of animals. A ve skutečnosti, když se cílem života stane smyslový požitek, velice rychle degradujeme na úroveň zvířat. And actually we become worse than animals. A ve skutečnosti se stáváme ještě horšími, než jsou zvířata. Because actually being human beings, we have a higher level of consciousness, and when we become animals, we become like very fierce animals. A jako lidé my máme vyšší úroveň vědomí, když se staneme zvířaty, tak potom jsme opravdu taková zuřivá, hrozná zvířata. So if human beings will be kept or will be trained as animals, we can expect only animalistic behavior from them. A když jsou lidé vytrénováni jako zvířata, můžeme od nich čekat pouze zvířecí jednání. So in one conversation, Srila Prabhupada is speaking to his disciples. V jedné konverzaci Šrila Prabhupada mluví ke svým žákům. So Prabhupada, the disciples are bringing forward the point that now there is a big danger of terrorism. Terrorism is increasing. A tam jeho žáci vyzdvihují ten bod, Šrila Prabhupada, tady je neustále zvyšující se hrozba terorismu. Prabhupada said, why it is surprising that terrorism is increasing? A Prabhupada říká, proč je to tak překvapivé, že terorismus se zvyšuje. People are being trained as wild animals. Lidé jsou trénováni jako divoká zvířata. So if suddenly from a jungle wild animal comes out and prey on some goat or somebody, this is not surprising. That is normal for a wild animal. A když z džungle vyběhne divoké zvíře a zakousne nějakou kozu nebo něco, tak to není nic překvapivého, to je prostě divoké zvíře. So therefore, human beings come out because they are wild animals. They just come out and act like terrorists. What is so surprising? A pro lidská bytost, která to vyrůstá jako divoké zvíře, tak potom jenom přijde a bude jednat jako terorista, co je na to tak překvapivého. Then disciples told, there is one university somewhere in America that the students, they just go almost naked. A pak ty oddaní mu říkají, že existuje nějaká univerzita v Americe, kde studenti chodí téměř nazí. And the director actually encourages that or applauds that. A ten ředitel tomu to ve skutečnosti povzbuzuje a tleská. So Prabhupada said again, why it is surprising? Prabhupada říká, no, proč je to překvapivé? What else do you expect from animals? Co jiného očekáváme od zvířat? So if the human society will be trained as animals, we can only expect animalistic qualities. Když bude lidská společnost trénována jako zvířata, můžeme čekat pouze zvířecí vlastnosti. If we put a bunch of dogs in a room and lock that room and come after 1 hour, what we will expect? Když dáme skupinu psů do jedné místnosti, zamčeme je tam všechny a necháme je tam nějakou dobu, tak co můžeme čekat? We will not expect that these dogs will be loving each other and making friends with each other. Nečekáme, že by se tam začali objímat a měli se moc rádi. We expect that there will be blood everywhere. Můžeme čekat, že tam bude všude krev. So similarly, this whole world is more becoming animals packed together, so we can only expect fighting, wars, tension, selfishness. These are all the qualities of animals. A když dáme takto lidi dohromady, tak můžeme očekávat jenom takové bojování a sobeckost a všechny tyto kvality, které patří zvířatům. So therefore this verse, Krishna says, such demonic people therefore, they are engaged in horrible work, unbeneficial and meant to destroy the world, and this is exactly what we are seeing. A když tady je řečeno v tomto verši, že tito lidé se zaměstnávají hruzostrašnou prací, která je určena ke zničení světa, tak to je přesně to, co můžeme kolem sebe vidět. See what we are doing to our environment. Podívejme se, co děláme životnímu prostředí. We are so mad that we are clearly seeing that we are destroying this very climate and everything, and we are just going on and on and on. My jsme tak šílení, že úplně jasně vidíme, že ničíme tady tu planetu a celé to prostředí, ale přesto pořád pokračujeme dál. There is one statement in which Prabhupada says, the more we try to exploit Mother Nature, more we will be complicated in its will be entangled in its complexities. A je jeden citát od Šrily Prabhupády, kde Šrila Prabhupada říká, čím více budeme vykořisťovat materiální přírodu,
tak tím více budeme zapleteni v jejich složitostech. So this material nature is governed by Krishna's energy called Maya Shakti. A tato hmotná příroda je pod vedením Krishnovy energie, která se nazývá Maya Shakti. This energy of Krishna controls us. Tato Krishnova energie nás ovládá. And therefore there is a struggle for existence. A proto existuje boj o přežití. Being in this world, there are always, because of this Maya potency, always problems created. That is the very nature of this world. Když žijeme v tomto světě, tak díky této energii Máji jsou neustále vytvářeny problémy, to je povaha tohoto světa. And therefore there is a fighting going on. We are trying to control this nature, increase our control over the nature in an effort to try to enjoy its resources. A proto je neustálý boj a my se snažíme ovládat tuto přírodu a nějakým způsobem vládnout těm jejich zdrojům. And sometimes it seems that actually we are winning. We are able to control nature, we are able to understand how nature is working, and therefore we are able to devise ways that we are able to control nature. A někdy to vypadá, že dokonce vyhráváme, že zjistíme, jak ta příroda funguje a dokážeme s tím pracovat, a tak to vypadá, že ji opravdu vládneme a ovládáme. For example, we invented or discovered that there is so much of crude oil beneath the earth's surface which we can use. Jako například objevili jsme, že je spoustu ropy pod povrchem země, kterou můžeme používat. So as a result of that discovery, this last 200 years has seen unprecedented economic and technical growth all over the world. A díky takovému objevu za posledních 200 let můžeme vidět obrovský technologický rozvoj po celém světě. So we may be very proud that we are so intelligent. We could find it out and we could take it out and we can use it, and now we have so much of comforts. A můžeme být na to velice pyšní, že jsme to našli, že jsme to dokázali vytáhnout ven a použít, a teďka máme tolik různých, tolik pohodlí díky tomu. But are we aware of what comes along with this advancement, so-called advancement in our comforts? A jsme si ale vědomi toho, co přichází se všemi těmi takzvanými komforty. We are becoming entangled into the complexities created by use of this crude oil. A my jsme zapleteni do těch složitostí, které přináší používání této ropy. To give some examples, Dáme jenom nějaké příklady. one of the most important use of crude oil is mass weapons of destruction. Jeden z hlavních použití ropy jsou zbraně hromadného ničení. The major wars, World War I, World War II, all of them were fought using crude oil and were fought mainly for this crude oil. A světové války, první, druhá světová válka a tak dále, tak byly, bojovali se prostřednictvím nebo za pomoci ropy a zároveň kvůli ropě. And when we see the recent wars, the Afghanistan and whatever happening, Iraq, Iran, clearly these are wars for controlling crude oil. A když vidíme nedávné války, Afghánistán, Irák, Irán a tak dále, tak to je úplně jasné, že to je kvůli tomu, aby jsme mohli získat vládu nad ropou. Srila Prabhupada here in the purport refers that this verse forecasts the development of nuclear weapons. Srila Prabhupada říká ve významu, že tento verš předpovídá vynalezení jaderných zbraní. So this is one major field in which we have advanced, how to kill thousands of people. A to je jedno z těch polí, kde jsme opravdu udělali pokrok, jak pozabíjet tisíce lidí. So when there is power in the hands of demonic people, it will only mean killing, destroying, harming others. Když je síla v rukách démonských lidí, tak to bude znamenat pouze zabíjení, ničení a ubližování druhým. This is the way actually how Lord has a mechanism by which these demonic people, they just kill themselves. To je v podstatě mechanismus, který nejvyšší pán má na démonské lidi, že se prostě pozabíjejí. In the process of controlling this material nature, ultimately we are digging our own grave. A v procesu ovládání této hmotné přírody si kopíme vlastní hroby. By this advancement we are destroying
ozone and climatic changes, everything, which ultimately means that we will destroy ourselves. A tím vědeckým pokrokem a rozvojem, tak my si ničíme všechno kolem sebe, ozon a klimatické změny a v podstatě si připravujeme hrob. Many times you see some big mafia, and then how he'll be killed? He'll be killed by another mafia. So that is the mechanism. Takže někdy je nějaký velký mafián a jak bude zabít nějakým jiným mafiánem, to je mechanismus. So that's how Lord acts. Okay, demon, okay, very good, come up, and another one, okay, finish each other. A protože tady je démon, tak řekne nejvyšší pán, ano, tak dobře, běž do toho, a tady další démon, tak dobře, běž do toho, tak se pozabijete mezi sebou. And meantime they are thinking, well, wow, we are now in control, I am the greatest. A mezi tím si myslí, tak teďka tomu vládnem a jsem nejlepší. So this is actually what is happening, what we are observing, experiencing today, this development of demoniac mentality. Tak to je, co dneska zažíváme, tak rozvoj démonské mentality kolem nás. In a nutshell, this modern way of life, modern society is doomed. Když to shrneme, tak celá tato moderní společnost je odsouzená k zániku. So, before coming to Krishna consciousness, when I used to think about some of the problems, big problems that our society face, I used to get nervous and depressed. There didn't seem to be any easy solution out. A když předtím, než jsem přišel k vědomí Kršny a viděl jsem tyto různé problémy, tak člověk z toho propadal až takovým depresím, protože tam vypadá, že není žádný řešení snadný, jak se z toho dostat ven. Because the scale of these problems is so massive and the situation is so complicated, interlinked, that it's almost impossible how to solve this situation. A jelikož rozsah těch problémů je tak obrovský a všechno je to vzájemně propojené, je to všechno tak složité, že řešení na to v podstatě není. But Krishna has mercifully given us scriptures in which he has given us the root cause of all this problem and thereby the solution for all these problems. Ale Krishna ve své milosti dal písmo, kde je vysvětlen samotný kořen těchto problémů a také řešení na tyto problémy. The root cause is godlessness. A ten kořen problémů je bezbožnost. When we are godless, we become unintelligent, and thereby we become like animals or less than animals, and we tend to destroy this world. Když jsme bezbožní, tak se staneme neinteligentními a pak se staneme jako zvířata nebo horší než zvířata a pak máme sklon ničit celý svět. Therefore, essence of this Krishna conscious movement is to try to bring people towards Almighty God, Krishna. Proto esencí tohoto hnutí pro vědomí Kršny je se snažit přivádět lidi k všemocnému pánu Kršnovi. That is primarily done by spreading the knowledge of scriptures, especially Bhagavad-gita, and training people into practically implementing that knowledge in their life. Což se v první řadě vykonává tím, že se rozšiřuje poznání, zvláště Bhagavad-gity, a trénují se lidé v tom, jak aplikovat toto poznání do života. And part of that knowledge constitutes how we should live in this world. A součástí tohoto poznání je vědět, jak bychom měli žít v tomto světě. How those who are devotees or those who are divine, how they should lead their life. Jak oddaní nebo ti, co jsou božští, tak jak by měli žít a vést svoje životy. The motto is living in the lap of material nature depending on Krishna. A motto je žít v náručí hmotné přírody a záviset na Kršnovi. This is the essence how those who are devoted or a sane man should live. This is how a sane man should live. Jo, to je způsob, jak by měl žít moudrý člověk. So, living in the lap of material nature, that means living a simple life. Žít v té náručí materiální přírody znamená žít jednoduchý život. Simple life means for our basic necessities of body directly depend on natural gifts. Jednoduchý život znamená ve svých základních životních potřebách přímo záviset na přírodních darech. And be satisfied with fulfilling the bare minimum necessities of body. A být spokojen s tím, že se postaráme o ty základní životní potřeby. That is basically roti kapla makan, that is food, shelter and clothing.
což v základě znamená jídlo, útočiště, oblečení. And not be misled into creating artificial necessities of life, thinking that we will make our life more and more comfortable. A nebýt sveden tím, že by si vytváříme další různé umělé potřeby v životě a myslet si, že tím si život zpohodlíme. What is the definition of comfortable life? Co je definice pohodlného života? Once Prabhupada was asked, how is it that people in America, they are so sinful, but still they are leading a very comfortable life? A jednou šla Prabhupada, se ho zeptali, jak je možné, že lidi v Americe jsou tak hříšní, ale přesto žijou tak pohodlný život. Prabhupada said, you don't know what is comfortable life. Prabhupada řekl, vy nevíte, co je pohodlný život. Comfortable life means when the primary necessities of body are fulfilled in the easiest, least time consuming and without anxiety, that is called comfortable life. Pohodlný život je to, když životní nezbytnosti jsou naplněny s tím nejmenším úsilím, velice snadno a bez úzkosti. So in today's techno world, it may be very easy to avail all these modern gadgets, but everyone, practically most of us, just for the primary necessities of life, we have to work hard and we are always full of anxieties just for the primary basic things of life. A v tomto dnešním technologickém světě my samozřejmě snadno můžeme se obklopovat všemi různými technickými vymoženostmi, ale pro základní životní potřeby musíme většina z nás velice těžce pracovat a být neustále v úzkosti. The whole economic system is so precarious that for everyone it's a big anxiety how to make ends meet. A celý ten ekonomický systém je tak prekérní, že ends meet. How to make his living, how to fulfill his, maintain his family. Všechno je k tomu, abychom mohli udržovat své rodiny. Therefore, this is not comfortable life. Proto tento život, který vede tato civilizace, není pohodlný život. Prabhupada gave example of one of his disciples that he is my disciple, he is such an intelligent boy, but he has to work for 10 hours, 8-10 hours every day just to maintain himself. This is not comfortable life. A šla Prabhupada tak poukázal na jedno ze svých žáků a říkal, toto je velice inteligentní chlapec, ale on musí pracovat 10 nebo 12 hodin jenom proto, aby získal základní životní potřeby. Now we cannot have healthy food, pure air, safe drinking water. Many people, they cannot have even these primary things about life. So we are actually not living a comfortable life. A dneska nemůžeme mít ani kvalitní jídlo, čistý vzduch a mnoho lidí nemá ani bezpečnou jako pitnou vodu a nemáme ani základní životní potřeby. So therefore, as part of Krishna consciousness movement, Srila Prabhupada, a representative of Lord Krishna, has given us directives how we should lead in a sane way that is favorable for practicing Krishna consciousness. A proto jako nám, jakožto členům hnutí pro vědomí Krishna, Srila Prabhupada dal vedení, jak žít správným způsobem ve vědomí Krishny. That means, as I told you, living in the lap of material nature, depending on Krishna. A to je, jak jsem říkal, žít na tom klíně materiální přírody, ale záviset přitom na Krishnovi. Srila Prabhupada said our economy means land and cows, that's all. That's enough for all our economic needs. A Srila Prabhupada řekl, naše ekonomie, to je půda a krávy, to jsou naše ekonomické potřeby. If one has land and cows, then he can get all these primary necessities, roti, kapla, makan, food, shelter, clothing, from these two things. Když má člověk zemi a půdu a krávy, tak potom může naplnit všechny ty základní potřeby života, jako je jídlo, oblečení a útočiště. And when we are satisfied with these primary necessities of life, then we can save time and energy to practice Krishna consciousness. A když jsme spokojeni s takovými základními nezbytnostmi života, tak potom můžeme ušetřit čas na praktikování vědomí Krishny. Today, this modern society means it creates so much anxiety. Moderní společnost vidíme, že vytváří tolik úzkosti. In Srimad Bhagavatam, Prahlad Maharaj
says that because of asatgriha, because of wrongly thinking oneself to be the body is the root cause of all anxieties. A Prahlad Maharaj říkal Bhagavatomu, že kvůli tomu, že si špatně myslíme, že jsme toto tělo, tak to je vlastně tím zdrojem veškerých našich úzkostí. So modern civilization reinforces this misconception that we are this body and bodily pleasures are our happiness, can make us happy. Moderní situace jenom umocňuje tento koncept, že my jsme toto tělo a můžeme být šťastní na této úrovni. Whereas living a simple life and practicing Krishna consciousness endorses that actually we are a spirit soul, servant of Krishna, and serving Krishna can only make us happy. A když žijeme jednoduchý život, tak nás to vede k tomu, že oceníme Krishnu, nebo že chápeme Krishnu and serving Krishna can only make us happy. A jenom služba Krishna by nás může učinit šťastnými. Yes, we have this material body and therefore we have to maintain it. Ano, máme toto hmotné tělo a proto ho musíme udržovat. But then let's do it in as simple way as possible. Ale udělejme to co nejjednodušším způsobem. And for that, stay locally, grow your food and basic necessities. That is the best way. A protože žít lokálně a pěstovat si svoje jídlo a vlastní životní potřeby, to je ten nejlepší způsob. Therefore, Srila Prabhupada recommended that we present to the world such model communities where economy is based on land and cows and life is centered around Krishna. A protože Srila Prabhupada chtěla, abychom ukázali světu, jak se dá žít takovým způsobem, že žijeme z té půdy a s krávami a život svůj soustředíme na Krishnu. This idea is revolutionary. A celá ta myšlenka je revoluční. There are many institutes talking about going green. Je mnoho institutů a mnoho lidí, kteří chtějí žít ekologicky. Many people are talking about alternative energy sources. A mnoho lidí mluví o alternativních zdrojích energie. Many people are talking about organic food. A mnoho lidí mluví o biostravě. But none of them have this clear idea or understanding that we have to learn to be satisfied with fulfilling our basic needs. Ale nikdo z nich nemá to jasné pochopení toho, že bychom měli být spokojeni s našimi základními potřebami. Most of them want to maintain this artificial standard of living, but with alternative energy sources. Většina z nich chtějí si udržet tento umělý životní styl, ale s alternativními energiemi. Yes, crude oil is problematic, there is so much pollution and different problems. Let's find some alternative source of energy, solar or windmill or something, but the standard of living should be maintained as it is or increased further. Ano, samozřejmě je problém s tou ropou, to je všechno problematický, tolik znečištění a tolik komplikací s tím přichází, ale tak najdeme nějaký jiný zdroj energie, nějaký solární nebo větrnou elektrárnu, nějakým způsobem najdeme něco jiného, abychom mohli udržet ten životní standard nebo ho ještě zlepšovali. And many times it may appear that actually it seems it works and we have found a solution. A někdy se nám dokonce může zdát, že to opravdu funguje, že jsme to řešení našli. It has happened with every technology like that. To se dělo s každou technologií. When we got crude oil, we never thought that we will come across the problems which we are facing today. A když se objevila ropa, tak nikdy jsme si nemysleli, že budeme čelit problémům, kterým čelíme dneska. And it takes decades to begin to realize the problems created by such things. A vezme to desetiletí, abychom realizovali problémy, které vytvořily tyto věci. And it is like cancer, that when you detect, it's already too late generally. A je to jako rakovina, že když na ní přijdete, tak většinou už je pozdě. So therefore, if we come to some other alternative source of energy, this is all play of Maya, makes you feel that yes, ultimately you got a solution, but you'll be more and more entangled in the complexities of Mother Nature. A když si myslíme, že jsme našli ano, tady nějaký nový alternativní zdroj energie, tak Maya nám řekne ano, výborně, ale my ve skutečnosti budeme více a více zapleteni do dalších složitostí následků takových činností. So therefore, Srila Prabhupada directs us that we should not become befooled by such proposals. Protože Srila Prabhupada nás vede k tomu, abychom nebyli oblbnuti takovými nápady. We cannot do better than Krishna, the Creator. Nemůžeme vymyslet nic lepšího, nebo aby
dělat věci lépe než Krishna, stvořitel. We are not more intelligent than him. Nejsme inteligentnější než on. If we try to be, then it will be just Maya makes a fool out of us. A pokud se to budeme snažit dělat, tak Maya z nás udělá jen hlupáky. So sanity is in to understand our humble position and try to hear from the Supreme how we should live. Proto moudré je pochopit naši nepatrnou pozici a pochopit, jak bychom podle nejvyššího pána měli žít. That is the most comfortable way of living. To je potom ten nejkomfortnější způsob života. In this world always there are going to be the problems of eating, sleeping, mating, defending. That is the very nature of this world. V tomto světě budou vždycky problémy, co se týče jezení, spánku, obrany a sexuality. To je samotná povaha tohoto světa. For that we have to practice Krishna consciousness and go to spiritual world where we don't have these problems. A kvůli tomu praktikujeme a chceme praktikovat duchovní život a jít do duchovního světa, kde nebudeme mít tyto problémy. But basically these are the only problems which are of this world, and beyond that all other problems are just created by us. Ale v základu to jsou všechny problémy tohoto světa a všechny ostatní problémy jsme si vytvořili sami. Therefore, once Prabhupada, when he came from a farm community, he said, now they are growing their food, they have solved all the problems of life. All other problems are man-made. Jednou Šla Prabhupada přijel z takové farmářské komunity a řekl, oni si pěstují vlastní jídlo, oni vyřešili všechny životní problémy, všechny ostatní problémy vytvořil člověk. So this is a very revolutionary idea. Tak samozřejmě je to velice revoluční myšlenka. Prabhupada said that people will criticize me. A Prabhupada řekl, lidé mě budou kritizovat. They will think, and something I'm paraphrasing, that I'm taking them to a primitive way of life. A tady parafrázuji, ale řekl něco v tom smyslu, jako já je chci vzít zpátky k primitivnímu způsobu života. So yes, this is a revolutionary idea, but if we carefully understand, this is one solution to many problems, small and big, that we face today. A ano, je to revoluční myšlenka, ale když to analyzujeme, zjistíme, že to je jedno velké řešení na spoustu všech těch problémů, kterým dnes čelíme. So especially because I am addressing maybe those who are still young, so it may appear definitely revolutionary to all of you, but this is something which you all can think about your life, because you have energy to do things. A tady oslovuju vás, většinu z vás mladých, a tak to je něco, nad čím je to revoluční, ale je to něco, nad čím můžete přemýšlet a ještě máte, že ještě jste mladí, takže ještě něco můžete podstatného udělat. You don't have to necessarily buy in this monotonous way that is being told by the society, get an education, get a job. Nemusíte se jenom podřídit tady tomu monotónnímu smyslu života, který je nám vnucován, prostě jenom se dosáhnout vzdělání, najít si práci. In spite of knowing that jobs, most of people, for them it's just boring, but they have to do it because it gives them money. Navzdory tomu, že pro většinu lidí zaměstnání je prostě nudné, ale musí tam chodit, protože potřebují peníze. If given an option, would you not like to do something which you really like? A když máme tu možnost, nedělali bychom raději něco, co bychom měli skutečně rádi? Yes, you have to maintain the body, but if given an option, would you not like to do something which interests you, which is your inclination? You feel at home and you feel peaceful, and you are like that. Will you not like that? A samozřejmě my se musíme živit, a když budeme mít tu možnost dělat něco, co je náš sklon, co je naše inklinace, opravdu můžeme dát všechno a být potom v takové situaci přirozeně naše mysle klidná, tak nelíbilo by se nám to. But for most of people at job, they are only looking forward to the weekends. Ale pro většinu lidí, když jsou v práci, tak se vesměs těší vždycky jenom na víkendy. So why we have to live such a life of torture? Tak proč musíme žít takový život mučení? You know, every day, most of the time, about 7-8 hours we are spending for this job which we don't like. Když každý den trávíme 7-8 hodin v práci, která nás nebaví. So therefore, this is revolutionary, but this can be very helpful individually to us. Takže tyto revoluční věci mohou pomoct individuálně každému z nás.
already there are examples that people have done like that. A už existují příklady toho, že lidé tímto způsobem jednají. In Indonesia, Bali, one place, there were like that a group of youth who were practicing Krishna consciousness. A v Indonésii, Bali je skupina mladých, kteří praktikují vědomí Kršny. And when the time came to go to different places after finishing their education, A když přišel čas, aby si našli svá pracovní místa poté, co dosáhli svého vzdělání, the preacher there, they all felt like, oh, now we have to leave each other's company, and they were good friends, so they felt bad. a v podstatě cítili takový, no teďka se musíme jako všichni rozejít a byl to dobrý tým, tak cítili se špatně. So the preacher there who was preaching to them, he suggested that, well, we can also do like we get one land and we all go there, live there, so that always we can be together and grow a fruit like that. A ten kazatel, co tam bylo, taky navrhnul, co taky můžeme udělat, je, že koupíme nějaký pozemek a tam se nastěhujeme, budeme si pěstovat vlastní jídlo a tak budeme pořád spolu. So many of them tried it and they were doing some job nearby, or some of them started growing something, but now there is from that, what has come now is a big community of people there. A někteří z nich šli tím směrem a měli nejdřív nějakou práci k tomu a někteří začali pěstovat, ale co se to vyvinulo, že tam vznikla celá velká komunita. So this is just thought for all of you, so please think in this direction that there is a way out of this madness. A to jsou podněty pro všechny z vás myslet tímto směrem, že to je směr, jak se dostat ze všeho toho šílenství kolem nás. So Krishna consciousness means definitely the essence is to chant Hare Krishna. A vědomí Kršny definitivně v esenci znamená zpívat Hare Krishna. But that also includes, or that also affects our way of living. Ale to také zahrnuje způsob našeho života. Because our consciousness affects what we do, how we do, why we do. Protože naše vědomí potom ovlivňuje, co děláme, jakým způsobem to děláme. And vice versa. A obráceně to působí také. Therefore, this is, Srila Prabhupada said, this is my 50% of my work. Proto Srila Prabhupada řekl, toto je 50% mé práce. But definitely to think something like that, we also have to become strong in Krishna consciousness. Ale samozřejmě, abychom mohli takto přemýšlet, tak samozřejmě taky musíme být velice silní ve vědomí Kršny. So that we can have clear intelligence to see things as they are. Abychom měli jasnou inteligenci a skutečně mohli vidět věci takové, jaké jsou. And get the determination to take these strong steps. A mohli získat to odhodlání a udělat takové rázné kroky. Therefore, there is a great need for all of us to take seriously teachings of Srila Prabhupada and implement them in our life. Proto je pro všechny z nás nutné, abychom vzali velice vážně učení Srily Prabhupády a zavedli ho do svého života. Hare Krishna. Hare Krishna. Would like to add? Just decoration. There will be a natural sequence where these questions, I guess you get them quite often, you know. Okay, so what shall we do now? Tak tady bude přirozeně potom sekvence otázek, na které jsi asi zvyklý. No jo, tak co teda máme teď dělat? And you are thinking in this direction? Myslíte tímto směrem, jo? Actually, just to inform you, yes. the funny thing is that whenever any member sitting here has time that particular day, they do collect themselves on a piece of land, which is just outside of the town. And they do it completely spontaneously, without any big concept to it. Because this is actually a great tradition here. Anytime you are free, you go out to a piece of land and grow some food. This was done in the communistic days already, when there was everybody had a little piece of land. And this food, cultivated in this way, was kept at home like some kind of treasury. So when the guest came, you had your own homemade
jam, and everything was in jars. Communism was in jars, you know. And then you had your own jars, and it was like a treasury. And then you could offer it. So actually all indicates in the same direction. Yes. Takže tady, aniž bys to věděl, tak tady v té skupině jsou lidé, kteří ve svém volném čase tak jdou rychle vyběhnout na zahrádku a tam něco pěstují, aniž by je k tomu někdo nějak nabádal nebo viděli za tím nějaký obrovský plán, protože to je tady taková i tradice v této oblasti, že lidé už za dob komunistů tady pěstovali si každý na zahrádce něco a to, co si pěstovali, tak potom si to byl takový rodinný poklad a když někdo přišel na návštěvu, tak mu nabídli svůj domácí džem a všechno bylo ve sklenicích. A komunisti znamená, že všechno bylo ve sklenicích. So actually the idea is there. Yes. It's just never taken, because the communism also spread the idea, or technology spreads the idea that you can do in your free time, but it's not your basic living necessity. And that's where the illusion comes in. Yes. But it can be also that the time is going to work in our favor when all this is destroyed. People will have to actually return to these things. Yes. Takže ten komunismus, takže ta myšlenka tady jako přirozeně v těch lidech a ten sklon k těmto věcem a komunismus to samozřejmě také potlačil, protože vedl lidi k technologii a učil je, že tohle to teda můžou dělat, ale to není ten hlavní způsob, jak mohou žít. A můžeme potom taky, se může stát, že celý tento moderní pokrok ve skutečnosti bude fungovat pro náš prospěch, protože nakonec lidi zjistí, že opravdu není jiný způsob, než žít tady tím jednoduchým životem. In one conversation, Srila Prabhupada says that communist emblem, sickle and a hammer. So yes, sickle is good, but we don't want this hammer. This hammer has hammered the whole civilization. Srila Prabhupada v jedné konverzaci říká, že ty dva komunistické znaky, srp a kladivo, tak jakože ten srp to je dobrý, ale to kladivo to není dobrý, protože to ubilo celou civilizaci. So the place where I am coming from, I can tell you what happened there, how it started, so just to have some idea of what can be done. One of the options, on the way, there can be different ways at different places. Tak to místo, z kterého já přicházím, tak vám můžu říct jenom trošku, co my tam děláme, jak to začalo, protože jsou samozřejmě jiná místa, v různých místech se to může odehrávat různými způsoby. His Holiness Bhaktivedanta Swami Maharaj has been speaking about this simple living, varnashrama, for quite a few years in the one area, Gujarat in India. A jeho svatost Bhaktivedanta Maharaj mluvil o tady těchto principech jednoduchého života po dlouhou dobu v jedné oblasti tam v Gujaratu. And some of his disciples, when they got children and when children were growing, like they were 2-3 years, and when they saw the schools and how what comes out of the schools, they were terrified and they wanted something to do with their children. A někteří z jeho žáků, kteří měli malé děti, tak 2-3 roky, tak když viděli, že ty děti budou muset jít do školy a když viděli, co se tam v těch školách děje a co z těch škol potom taky vychází, tak si říkali, to je hrozné, musíme je nějak zachránit, něco udělat. So they decided, okay, at least to save our children, we will make the sacrifice. So 2-3 of them, they actually quitted their jobs. One devotee helped them, gave them some land just to work there, be there near the city in which they were living, and they started teaching their children and growing some vegetables together. And let's see how it works, but let's make a start. Takže oni udělali takovou oběť a takový risk na sebe vzali, že vlastně za pomoci ještě dalšího ordinu, který jim poskytl pozemek, tak se odstěhovali z města a začali tam učit svoje děti a pěstovat si svoje jídlo a nevěděli, jak to celé dopadne, ale řekli si, musíme někde začít. So we made a temporary structure there, some for living for 2-3 families, and we started with some 7 children. A takže tam postavili takové dočasné příbytky, byly tam
3 rodiny a měli tenkrát dohromady 7 dětí tam bylo. We were not sure whether we will grow or what will happen, who else will send their children, but we just thought that okay, at least for 5 years this setup should be enough. A nevěděli jsme, co se stane, jestli se někdo připojí, tak jsme si říkali, no tak minimálně aspoň na 5 let by to mělo být dostačující tady to, co jsme tady vytvořili. But sooner than what we expected, many more parents were interested to send their children and themselves coming there full time. So in 2 years, we were practically forced to buy our own land, bigger land, and have a bigger setup. Ale během 2 let v podstatě více rodin chtělo dát ty své děti do té gurukuly a nastěhovat se i taky na full time, takže jsme byli donuceni si koupit větší vlastní pozemek a tam fungovat. And now it is around 6 years since we started, 5 years, and now we have 15 families there, and we have a gurukula with 30 children, and this is faster than what we expected actually. A teď po 5 letech, co jsme začali, tak máme 15 rodin, které tam žijí a 30 dětí v gurukule a je to roste to všechno rychleji, než jsme očekávali. So actually by mercy of Krishna, and if this message is preached and automatically as this modern society is falling apart and sane people can see it, there is a good hope that more and more people can take this up. If there is some initiative, if we can come together collectively, then there can be a good start. Když jsou tyto věci kázány a rozšiřovány a zároveň vidíme, jak se celá ta společnost moderní kolem nás rozpadá, zdravý uvažující člověk to všechno může vidět, tak můžeme vytvořit, může být více lidí inspirováno jít tímto směrem a my můžeme vytvořit skupinu, která tyto věci diskutuje a praktikuje. Yes, I wanted to ask you, you spoke about all this cruelty and these fights between the people and wars because they are eating meat. So my question would be, in the Hare Krishna movement, okay, we should be vegetarians, prasadam eater, but also, there is happening so much fights between devotees and misusing of children and stealing property, heavy fights and sexual addicts and so much also cruelty. So why it's happening here also in our movement? It would be my question. Otázka je, že se mluvilo o té krutosti, kterou lidé mají, že to je založeno na tom, že jedí zvířata, jsou krutí ke zvířatům, a pak jsou krutí ke všem. A proč i u nás můžeme vidět, že někteří lidé třeba, že praktikují nějakou danou službu, nebo jsme vegetariáni a jíme prasádam a tak dále, tak přesto se objevují tyto symptomy toho, že někdo je krutý k druhým, nebo zneužívání dětí, nebo sexuální nabytlí a ta krutost tady existuje nějakým způsobem taky. Proč tomu tak je? Well, mainly because it depends on the quality of our practice. Tak hlavně kvůli tomu, že to taky hodně závisí na kvalitě našeho praktikování. So we may be chanting or having tilak or kanti, but just by that we don't become devotees. My můžeme zpívat a mít kantimálu a nakreslit si tilak, ale tím samotným se ještě nestáváme oddanými. And especially when we are living in a society around with all these bad elements, it needs very intense efforts to safeguard from that bad influence and to sincerely practice Krishna consciousness. A když žijeme taky ve společnosti, která je pronátě do těch špatných elementů, které na nás působí, tak je potřeba, abychom velice intenzivně praktikovali vědomí Krishna, abychom mohli být ochráněni před těmito vlivy. So, Prabhupada said, this ISKCON is like a hospital. A Srila Prabhupada řekl, tento ISKCON je jako nemocnice. So, therefore, those who are members of it, just because they are members, that doesn't mean that they are all cured of all their anartha and bad things. A ti, kteří jsou členy této nemocnice, tak to ještě neznamená jenom kvůli tomu, že jsou členy, tak už jsou uzdraveni a zbaveni všech těch anarch a špatných věcí. They are under treatment. Postupují léčení. But you can see that those who are
practice it nicely, you can see change in their behavior, and you can see the difference. Those who are not practicing properly, the influence, the bad things continue to remain with them. So therefore it is basically in proportion to how much we study or how much we practice that we will come out of these bad things. Takže můžeme vidět, že ti, kteří jsou upřímní, tak se mění patřičným způsobem, ale ten, kdo nepraktikuje dostatečně vážně, tak tam pořád na ně mají vliv tyto špatné věci, takže je to na základě toho, jak upřímně praktikujeme a že se můžeme zbavit vlivu těchto. So that in our movement also there are problems that only makes the point that we are not following as sincerely as we should. A pokud jsou tady takové problémy, tak to jenom vykresluje ten bod, že se nenásleduje tak striktně nebo upřímně, jak by se mělo. At least those who are initiated, they should follow the principles, they should regularly read, they should chant properly, and also they should gradually move towards this way of living, simple way of living, which affords them favorable circumstances in which to properly practice Krishna consciousness. A minimálně ti, kteří mají zasvěcení, by měli být velice striktní v následování pravidel, regulací a čentování, čtení a taky směřovat k tomu jednoduchému životu, kde můžou být obklopeny příznivějšími podmínkami pro praktikování vědomí Krishny. Já bych se chtěl zeptat, jestli by šlo objasnit ještě ten bod, se týče používání těch technologií, tak na jednu stranu skutečně technologie s každým výdobytkem je tam nějaký ten problém, jak byla zase výrobě. Přesto nějaké technologie skutečně můžou pomoct k tomu jednoduchému žití, že vlastně takže moje otázka je, jestli opravdu to je těma technologiemi samotnýma nebo jen použití těch lidí, to znamená za ropou, elektřinou nebo i tady těmahle věcma, do jaké míry teda oddaný, když je dobře použije, proč je to špatně, jestli to je chyba ty technologie nebo toho demona nebo oddaného. Yeah, it is true that behind every new technology there is some bad element with that and some problem, but he also sees that some technologies could be helpful for the simple living, and some things. No, jestli jsem se trošku zastavil. Jo, to použití těch technologií, jestli chyba v tom odvětví. Jo, if the use of these technologies is even devotee can use them if the mistake is in the technology itself or in the user of the technology, because we are also using different things, and if devotee can use them or not, and if not, why it's bad, why it is wrong. Prabhupada said, best use of bad bargain. Prabhupada říkal, co nejlépe použít špatné břímě. So somebody has developed this technology not for serving Krishna, but for going away from Krishna for sense enjoyment. Tak někdo vytvořil tuto technologii ne kvůli službě Krishnovi, ale právě aby odešel od Krishny a pro smyslový požitek. So we can use that in the service of Krishna. Tak můžeme to použít ve službě Krishnovi. And thereby the harmful effects of that are reduced. A proto ty škodlivé vlivy toho jsou sníženy. As much as we are using this technology in the service of Krishna, which means ultimately to establish Krishna's system. Jako my používáme tuto technologii do té míry, nebo z toho důvodu, abychom nakonec ustanovili Krishnův systém. We use an axe to cut a tree, and the axe has a handle made up of wood. So this wood is used to cut another wood. A my používáme sekeru, abychom pokáceli strom, ale ta sekera má toporo z násadu, má ze dřeva, takže používáme jedno dřevo, abychom pokáceli jiné dřevo. But at the same time, devotees also have to set an example of how
Krishna wants us to live or what is the best way to live. Ale zároveň oddaný musí dát příklad toho, jak Krishna chce, abychom žili, toho, jak máme žít a jaký je nejlepší způsob toho života. So ultimately, technological advancement has its inbuilt problems in creating unfavorable situation, as we discussed many of them. Ale nakonec ten materiální technologický pokrok má v sobě vbudováno různé problémy, které jsme tady diskutovali. All this technological advancement doesn't come without cost. Žádný z technologických novinek nebo výrobků nepřichází bez své ceny. So with every advantage comes some disadvantages. S každou výhodou přichází nějaká nevýhoda. Then to counteract those disadvantages, we bring in some more technology, and then it brings some new set of disadvantages. A abychom se nějakým způsobem se vypořádali s jednou nevýhodou, tak vytvoříme novou technologii, která vytváří další set nevýhod. And the complexities keep on escalating. A ta složitost tak to jenom eskaluje, zvyšuje se komplikovanost. So therefore the ultimate end result is that we are actually at a more disadvantageous position as a whole. A ten konečný výsledek toho celku je, že jsme v úplně znevýhodněné situaci. So human brain, mainly demonic brain, always thinks that we can somehow filter out the good things from the bad things, and somehow we can at the end solve all the bad things and only the good things will remain, but that doesn't happen. A ten lidský mozek si myslí, moderní mozek chce prostě si dává tu naději, že odliší ty špatné elementy od těch dobrých a postupně ty špatné všechny odstraní a zůstane jenom ta dobrá věc, ale to se nikdy nestane. For example, this environmental pollution, this is for everyone, for devotees, for non-devotees. Everyone has to suffer consequence of that. Jako znečištění prostředí, tak to tím musí trpět i oddaní i neoddaní. But if a devotee is able to use this, say a car, completely in service of Krishna, then personally he is, since he is using it in service of Krishna, so he is not acting in a sinful way. He will not get a sinful reaction. A když oddaný použije nějakou takovou technologii, která znečišťuje, jako dejme tomu auto, tak když on ho použije plně pro Kršnu, tak osobně on není zatížen žádným hříchem, protože je na vědomí Kršny. But that's not the case with most of us. Ale to u většiny z nás není ten případ. We are not full-time creatures, we are also using these things for our bodily maintenance and comforts. A že to používáme pro kázání. A to není případ všech z nás, že bychom to používali čistě pro kazatelské účely. Často to používáme i proto, abychom měli určité pohodlí a pro své osobní záměry, účely. Therefore, Krishna conscious movement has got these two phases or two aspects. Proto vědomí Kršny má takové dva hlavní aspekty. That yes, first is use everything in the service of Krishna, but ultimately to guide people to come to this platform of living in a way that is most favorable for living in this world and practicing Krishna consciousness. Takže nejdříve ano, používáme všechny tyto moderní vymoženosti ve službě Kršnovi, ale nakonec kvůli tomu, abychom mohli ty lidi přivést a ukázat jim ten příznivý způsob života, který je podle Kršny. Krishna lives in Vrindavan. Kršna žije ve Vrindavanu. Why he chose to live in a village life? Proč si vybral, že bude žít vesnickým životem? Not in a city with factories with all modern technologies. A ne ve městě s továrnami a všemi moderními He technologiemi. is God. On je Bůh. That's a very strong way to understand that this is the best way. That's why Krishna himself lives this life. To je velice silný způsob, jak pochopit, že to je ten nejlepší způsob, proč Krishna žije tak jednoduchý život. So if we think we can improve on Krishna's system, that will be a big mistake. A když si začneme myslet, že můžeme zlepšit ten Krishnův systém, tak to bude velká chyba. It was very inspiring for me to hear about this own food, and I'm grown up in that style from my childhood. Really? And I have also a house where I have around 300 meters for own vegetables and fruits, own fruit trees. And I try since,
I think 12 years, and I am self-sufficient from June to October. But my wife, she's telling me, this takes so much energy, let's stop it. She gave me an example of her parents, which are karmis, where they have only grass. And they have so much more time, and they buy the vegetables on the market, chemical vegetables. And she said, we will use the time not for sense enjoyment, but we will use the time for reading Bhagavatam and preaching and go to festivals, Why to go be here on this land, the whole summer, working hard, So that would be my question to it, To prosím přelož do češtiny a já to slovenčinu, a já jsem to skočím a kdybych nepřišel, můžete tu překládat. Takže ja som hovoril Prabovi, že v podstate ja som vyrastal vždycky v tomto pestovaní zeleniny od detstva. Mám tiež dom, kde mám asi 300 m2, kde pestujem zeleninu a som sebestačný od júna do októbra. Vlastne všetko dovtedy nemusíme kupovať nikde, ale manželka mi povedala, že ako to je nonsens, že to bere toľko strašne veľa energie, že v podstate celé leto na tom treba, aj tak sa to nestihne spracovať, znie tá zelenina. Že nech to urobíme radšej jak jej rodičia, ktorí majú iba trávnik, ho pokosia a oni používajú ten čas ako na uspokojovanie zmyslov, ale že my použijeme ten čas na čítanie Bhagavatamu a na kázanie a cestovanie na festivaly a že radšej si kúpime ako na trhu nejaké tie farmárske plody a nebudeme ako makať celé leto a použijeme to teda takto ako pre bhakti. Yes. So this is how Maya gives suggestion to devotees. Takže toto je tak, ako Maya dáva definíciu oddaným. So yes, apparently it looks like that simple living, it means more time for many things. Že ako ono to vyzerá, že jednoduché žitie, že nám nedáva toľko času na toľko vecí. They can just get lighting just by turning on a switch. Že je to tak jednoduché, že iba zapneme svetlo s vypínačom. Instead of that, getting it, some lamp or something definitely means more time and it's more cumbersome. Ako napríklad urobiť lampové osvietenie, to je pracovitejšie, je to náročnejšie to vytvoriť, zapáliť to. Instead of having this running water, if we have to draw water from a well. Ako napríklad iba pustíme kohoutek, ako napríklad ťahať vodu zo studni. So definitely it will appear that we are talking of saving time to chant Hare Krishna, but then we are spending more time in these things. Takže ono to vyzerá, že v podstate my získame čas, aby sme mohli chantovať viacej Hare Krishna, ale v skutočnosti sa viacej ponoríme do týchto vecí. But the first thing which we can strikingly see a difference is the first striking difference which we can see, appreciate is Takže musíme vedieť ako rozdiel a oceniť to, that people in the older days were more God conscious. že ľudia v starých dobách boli viacej vedomí si Boha. On a whole had more time for practicing spiritual or religious life. A mali o mnoho viacej času, aby praktikovali duchovný a náboženský život. Compared to today, people of living today. Ako na porovnanie s ľuďmi z dnešnej doby. Because we only see our act, okay, we turned on this light, but to get this ease of getting a light by turning on, at what cost, what goes behind that also we have to understand. Že my vidíme iba to cvaknutie toho svetla, ale my si musíme uvedomiť, že aké obrovské náklady sú za týmto celým spojené. That means big ugra karma effort of having that all grid. Takže tá celá obrovská ugra karma, ktoré v podstate sú celé tie vedenia, toho napätia. Digging out all that crude oil and natural gas and having big places and where so many people have to work in very horrible conditions to provide us these facilities. Že ako napríklad vyťahnuť ten plyn a ropu a musíme tiež vidieť, ktorí ľudia musia v akých strašných podmienkach pracovať, aby nám v podstate toto zabezpečili. So therefore one point is, we are getting these facilities by exploiting many people.
A my získavame si, ten bod je ten, že získavame tieto výhody tým, že vykoristujeme veľmi veľa ľudí. Those laborers who are risking their life Tí zamestnanci, ktorí riskujú svoj život in the oil ridges, oil rigs, v ropných zónach, they should also be working in open air, fresh air, nice natural environment, but for our ease, to give us this ease, they are working there down. takže oni v podstate, aby nám to dodali, oni pracujú v rôzostrašných podmienkach, kde nemajú čerstvý vzduch a pekné podmienky. And then that ease, to maintain that, needs that whole society, that means all that industrial setup, roads, transport, everything, which means all those disadvantages come along with that. Takže ono celé, aby v podstate to bolo možné zrealizovať, musí byť na to napojený transport, podpora, celé prichádza s týmto. So, we have to spend a lot of time to maintain these facilities. Takže to zabere veľmi veľa času, ako aby sme toto nejakým spôsobom udržali. And then the system is precarious, that is, for maintenance you have to depend on skillful people. Takže aby si toto mohol udržať, tak musíte závisieť na mnohých ľuďoch. And more the system is complicated, that means it will generate anxiety. A ten systém je veľmi komplikovaný, takže to vytvára úzkosť. So even if you save time, but if your mind is filled with anxiety, you won't be able to read. Your mind will be always anxious and you will not be able to read and absorb that or understand that. Takže keď aj získate nejaký čas toho, ale myseľ bude naplnená úzkosťou, takže nemáte mať ani čas, ani priestor, ani nebudete schopní čítať. Instead of that, while working on the field, because the work is so nice, you are working with nature, simultaneously you can chant Hare Krishna, you can chant bhajan, you can be Krishna conscious while working on the fields. Takže súčasne, popri tom, keď pracujete na tom poli a pestujete tú úrodu, tak môžete byť Krishna vedomí, môžete spievať Hare Krishna súčasne pri tej práci. And then what about the situation as it becomes grim, as this crude oil ends? Then what will happen? A čo potom sa stane, keď sa situácia zhorší, keď tá ropa skončí, keď dojde? So there is one story regarding that. To je jeden príbeh ohľadom tohoto celého. There was a group of monkeys. Bola skupina opic. Among them there was one old wise monkey. A medzi nimi jedna veľmi múdra opica. So once these monkeys were invited by a man who had a stable, the place where the horses are kept. Takže boli tie opice pozvané, kde bol muž, kde mal stajňu na kone. So he had a big garden. Mal veľkú záhradu. Fruit trees. Ovocné stromy. So he invited these monkeys that come to my garden and be there, enjoy. A on pozval tie opice, príďte do mojej záhrady a buďte a užívajte si. So this everyone was enthusiastic to go there, but the wise monkey, old monkey, he said no, don't go there. A všetci boli ako veľmi entuziasticky nadšení ísť tam, ale tá múdra opica povedala, že tam nechoďme. They all felt this old monkey has gone mad. A všetci si mysleli, ako tá stará opica, teda tam sa zbláznili. Why we should not go? A prečo by sme tam nešli? He said, you see, one day there will be fire in that stable. Takže uvidíte, jedného dňa bude oheň v tej stajni. Because they have stored grass there. Pretože oni tam majú sušenú slamu hore uskladnenú. And these horses will get burnt. A tie kone zhoria. Then this man will call doctor. A potom ten človek zavolá doktora. And as a treatment, he will advise flesh of monkeys. A on ako liek odporúči mäso z opic. And then he will kill all of you to feed to his horses. A on potom vás všetky pozabíja, aby nakrmil svoje kone. So this monkey said, you are stupid, who knows that this will happen or not? You are just foolish. Well, we are going. A tie opice si mysleli, vy si blázon, jak sa to myslíš, že sa toto stane, ako malá pravdepodobnosť, my tam ideme jednoducho. So one day that happened. A jedného dňa sa to stalo. So similarly, intelligent people
ladies may not be able to see that whole big scheme or the future, but intelligently we have to see that this crude oil and all modern amenities, they're not going to last forever. Takže rozumní ľudia by mali vidieť ako širšie a chápať, že tá ropa nebude trvať navždy. And with this is coming so many other disadvantages. A s tým príde toľko veľa nevýhod. So therefore, better even if we are spending more time in growing our vegetables, but we will be more Krishna conscious while doing these activities, because this is directly coming from nature. We can relate that Krishna is giving them. Takže toto keď robíme, keď pestujeme vlastnú zeleninu, tak je to ako Krishna vedomé tým, že si uvedomujeme, že Krishna nám to dáva. Just by that endeavor, actually, it is easier to be Krishna conscious. Iba týmto úsilím je omnoho jednoduchšie si byť Krishna vedomý. In a rural setup, everyone can easily see how we are dependent on Supreme. Že pri tomto my môžeme veľmi pekne vidieť, jak absolútne závisíme na najvyššie božské osobnosti. Whereas when we are living in cities surrounded by machines, we only feel that this is all what man has done. Where is God? Pretože keď žijeme v meste a sme obklopení budovaním a strojmi, tak v podstate si hovoríme, toto všetko urobil človek. Kde je tu nejaký Boh? So actually we go away from Krishna. Takže v skutočnosti my to dostávame od Krishna. Black to add something? Many things can be added. I don't want to take over this. But there's actually I could ask in connection to that. Okay, then we just have a grass, we don't grow anything, okay? And we have time to read the books. Dobře, tak budeme mít jenom trávníček, nic nebudeme pěstovat a máme čas číst knihy. What about if you read in the books, we should plant the vegetable? Co když se v těch pravopádových knížkách dočteme, aby jsme teda jako pěstovali zeleninu, že? Tak co tam čteme vlastně? There's another example you mentioned to simplify life. Prabhupada did once wonderfully in this. To je jeden z příkladů, jak zjednodušit život. Prabhupada to velice jednoduše. As in a new era of a digital technology, which was in the 70s the revolutionary thing. Jako ta digitální éra, která byla v 70. letech úplně revoluční záležitostí. That was very new. To bylo úplně nové. The break between digital and analog. Ten přechod mezi digitálním a analogovým. Devotees said they have to give the best to Prabhupada. A oddaní si říkali, že musíme dát Prabhupada to nejlepší. So they offered him a digital watch. Tak mu nabídli Prabhupadovi, mu dali digitální hodinky. Omega digital watch, first class. Omega digitální hodinky, první třída. Prabhupada said, what is this? Prabhupada řekl, co to je? There was no arms, on that watch. Žádné rastičky tam nebyly. Numbers. Jenom čísla. And they explained, Prabhupada, this is a very modern watch. A oni vysvětlili, Prabhupada, to jsou velice moderní hodinky. First of all, you don't have to every evening to tighten up the spring as in your old watch. Nemusíš je za prvé ze všeho, ani nemusíš každý večer natahovat, jako to musíš dělat u svých starých hodinek. Then, on this watch, look, there's a screen and there's 4 buttons and you can push. A tady se můžeš podívat, tady je, na těch hodinkách je tady ten display a jsou tady 4 čudlíky, které se dají mačkat. You can turn it into a stopwatch. Můžeš tam to změnit na stopky. You can, here's a date. A můžeš si tam nastavit datum. Here's a button for setting the whole thing up. A tady je potom čudlík, kterým se to celé nastavuje. This watch is much more advanced. To jsou hodinky, které jsou daleko pokročilejší. Prabhupada said, I don't need this. A Prabhupada řekl, to já nepotřebuju. I will keep my old watch. Já si nechám své staré hodinky. You know why? Víš proč? My old watch has only 1 button. Moje staré hodinky mají jenom jeden čudlík. This watch has 4 buttons. Tyto hodinky mají 4 čudlíky. I don't need 4 buttons. I need only 1 button. Já nepotřebuji 4 čudlíky, mně stačí jeden. And that's how Prabhupada kept this old watch. Tak He merely pointed to the point, don't make it complicated. jak si šla Prabhupada, zanechal své staré hodinky příběh a on prostě poukázal na ten bod, nedělejme věci komplikované. Also he said, so now this is more advanced. I have to use 2 hands to see time.
First I could see just by one hand, now I have to use 2 hands to see time. Takže říkal, to je pokrok, ale teď potřebuji 2 ruce, abych se mohl podívat na čas. Dřív jsem potřeboval 1 ruku, teď potřebuju 2. Yes. Any other comments, questions? Má někdo něco dalšího? Otázku, koment. Já bych se ptal ještě na trošku jiného soudu, jak bylo na začátku řečený v indickém školství, do jaké míry je v současné Indii, jak vám mluvil o svých vlastní zkušenosti, zakomponovaný Bůh a vzdělávání o Bohu. Jako v tom indickém školství. státní vzdělávání. No, do jaké míry to liší z toho západu, mě zajímavé. You mentioned the Indian schools, so to which extent is there still some teaching about the God in the government syllabus? If there is some difference between here and there? Nothing. Nic. It's all Darwinism and there's nothing about To God. celé jenom darwinismus a nic o Bohu. In my days, there was some Ramayana, Mahabharata, but it never made us God conscious, or nothing to do with God consciousness. It was just, okay, our literature, that's all. There is no spirit behind that. Když jsem já byl ve škole, tak to ještě byla nějaká Ramayana, Mahabharata, ale nevytvářelo to u nás žádné vědomí Boha. A bylo to spíš jako, to jsou ty naše staré knihy, ale žádný ten duch toho. But now that's also completely removed. It's nothing. I tohle je dneska dáno úplně pryč, není tam vůbec nic. Every Indian student, most of them generally what they get from the school is simply that life is just chemicals and there is no God. Very simply, just this is a normal trend. A každý indický student, co získá z toho vzdělávání ve škole, že život je jenom chemikálie a není žádný Bůh. A to je celkový trend. If they know about Vedas, they know that this is all mythology. A když ví, že se něco o Védách, tak všichni jsou naučeni, to je všechno na mytologie. Are there any possibilities how to eliminate this bad influence to our intelligence, as you were speaking about it? This education system makes us more and more stupid or less intelligent. So in our situation, if we have to study, there is some possibility how to eliminate it. If we have to study the modern syllabus. Yeah, here in Western. Takže když musíme studovat na těch vysokých školách nebo vůbec v tom vzdělávání, jestli nějaký způsob, jak můžeme zmírnit ten vliv, že přicházíme o tu svoji inteligenci tímto vzděláváním, když musíme chodit do té školy. Somehow turn the garbage into gold. Nějakým způsobem prostě z těch odpadků udělat zlato, jo? I never said this one before, but I just spoke. I give an example. I just spoke to my daughter on the phone. She's staying in a temple in London, completely living in a temple. Mluvil jsem se svojí dcerou na telefonu a ona žije zrovna teďka v chrámu. She likes it very much. Líbí se jí to. She wants to continue with that lifestyle. Chce tak pokračovat. But she also knows that the ISKCON is not ripe enough to shelter him throughout the life. A zároveň je skutečně zralá na to, aby pochopila, že ISKCON není připravený na to, aby se o ní postaral do konce života. But there is actually not only here, but quite few, I noticed, they are seeking a little bit compromised way out of it towards spirituality. Že nejenom ona sama, ale i víc jsem teďka poznal po cestě, že hledají kompromis, jak zůstat v jaksi Krishna vědomé atmosféře a přesto do určité míry naplnit, co se od ní očekává v materiální společnosti. So, actually, she said, well, at least I have to finish the high school. She dropped out of the basic school, at least the high school. Tak v základu ona říká, že aspoň musí dokončit střední školu, ona totiž jenom dokončila základní, tak aspoň tu střední školu. But I know 2 examples already of devotees.
children who sing the same way. A už znám minimálně 2 příklady oddaných, dětí oddaných, kteří přemýšleli stejným způsobem. Actually, they use this technology. Ve skutečnosti používali tuto technologii. They study online. Studovali online. Which has one single advantage, that it keeps them out of the direct association of the hellish schools. Což má jednu výhodu, že to drží stranou té pekelné společnosti v těch školách. For sure, it's just not the solution, but it's a way, a compromise which at least prevents the worst at the present. A samozřejmě to není způsob nebo cesta, ale aspoň v současné době řešení. Jo. Není to řešení, je to aspoň v současné době takový druh kompromisu, který nás ochraňuje před tím úplně nejhorším. Because my daughter went through all the schools. Actually, she went in 9 years through 5 schools in 3 different countries. A moje dcera prošla těch 9 roků základní školy ve 5 školách 3 různých zemí. She said, I don't want to do this anymore. A ona říká, že to víckrát nechci prožít. She said, I cannot even take the smell from the kitchen in the school. Už nedokážu jako cítit ty výpary z té školní kuchyně. So that creates a certain atmosphere which is not pressed even by a certain time schedule. You have to just work through a certain pensum online just to get this. For kids which are somewhat not completely stupid, it takes even less time as for a normal kid. A člověk není vázán nějakým tím časovým programem a může si to, že musí jenom splnit ty dané úkoly a pro inteligentní dítě nebo oddané dítě, tak to vezme ještě méně času než pro běžné dítě venku. It's not the solution, but it's at least something which Není to řešení, ale je to aspoň něco. Yeah, because we don't have in Europe a functional Gurukul. correct. Protože v Evropě nemáme funkční gurukul. The schools which are in a ISKCON sheltered, which we tested, I tested, they are highly compromised with academic demands. A ty školy, které zastřešují ISKCON, které jsem si já oskoušel, tak jsou hodně zkompromisované různými akademickými požadavky. I can give you some realization with this Krishna conscious during, working on a field. I was planting with my daughter a type of dal, like green beans, And I was digging, and she was putting, the seeds into earth, and I told her she should chant Hare Krishna, and it will grow faster. And this dal, these green beans grow like anything, they are so high, fully now of fruits, And she came to me and she told me, Daddy, it's growing so nicely because I was chanting Hare Krishna. Takže ja som možno realizáciu s tým pestovaním tej zeleniny, ovocia, my sme s Kadambiny pestovali, sadili hrách a ja som robil tú jamku a ona to tam dávala, som povedal, že spieva Hare Krishna, ona pritom chantovala Hare Krishna, ja som to zakopal, ona to zaliala a teraz z toho obrovských hrách a ona za mnou prišla, že ocinko, to preto, lebo sme chantovali Hare Krishna, pritom ten hách takto vyrastl. At one point, in one conversation, Srila Prabhupada said, he had a flower in his hand. V jedné konverzaci Srila Prabhupada řekl, měl přitom v ruce květinu. Just by studying this one flower, how it comes out of nature, such beautiful colors and everything, one can become Krishna conscious. A jenom studiem této jedné květiny, jakým způsobem to vzniká z těch zmutných prvků, jak je to všechno krásné a dokonalé, jenom díky této jedné květině se člověk může stát vědomým Krishny. Living in demonic society, disconnected with Krishna's nature, reading many times Bhagavad-gita, you may not get that realization which you will get living in that lifestyle and seeing how Krishna is mercifully doing works for us. A když žijeme ve městě obklopení všemi těmi moderními věcmi a můžeme číst několikrát Bhagavad-gitu, tak nemusíme dojít k takové realizaci, jako když jsme v té přírodě a vidíme, jak Krishna tolik věcí pro nás dělá. Some other questions? Chci zeptat, což takový trochu něco jiného, že teďka mluví o veganství, ale i v
tady v Evropě v ISKCONu se tak nějak řeší, jestli jako že ten mléčný průmysl je hodně krutý tak a jestli by ode něj jako měli spíš jako platit víc za mě, který jako pak jako, že nechají třeba ty kraje pak dožít a tak si má to vyšší cenu, tím, že ta krutost jako tam není taková. To existuje takový mléko. Tak je to, že bych si jednou z těch vesničanem, kdo má krávy, že bych platil 4krát víc za mlíko aby pak nechal žít. Myslím, že možná to někde i funguje takhle už, já nevím. No a teďka jestli spíš lepší dát víc peněz, jako kdybych si mohl vybrat víc peněz, měla to jestli dát peněz spíš za to mlíko, jako dražší, aby to bylo jakoby, podporovat jakoby, tu krutost, a nebo jestli je lepší peníze, místo toho dát třeba nakázání, třeba na knížky, nebo jo, jestli to použít jako spíš pro tu kultivaci společnosti jako takový. Now, question from a different department. A lot of discussion is going on even in devotee society about being a vegan, because this milk production is also very cruel to animals. So if we should go in this direction or not, or if we have for example, if there would be such an option that we could pay some farmer 3 times or 4 times bigger price for milk, and he will promise us that he will let this cow to live till the end of life. If we should rather use our money in this direction, if we have this much money, or is it better to use this money to buy normal milk and use this money for example, preaching or sponsor some books? Let's complicated question. Složitá otázka. Well, if we can get such milk, that would be better if it is affordable. Tak pokud můžeme získat takové mlíko, je to vůbec možné, je to samozřejmě lepší. Recently, this question was asked to Bhakti-Vikas Maharaj. Nedávno podobná otázka padla na Bhakti-Vikas Maharáže. Regarding giving milk to Gurukula students in our farm community. A co se týče mlíka pro naše studenty Gurukuly v naší farmářské komunitě. Presently, there also we don't have enough cows to feed milk to the students from our cows. V současné době nemáme tolik krav, aby jsme jim mohli poskytnout to mléko našim studentům. So, what to do in this regard? So, Maharaj suggested that definitely we should strive that we have such a big community gradually and cows that we can give students our own milk of our own cows. Tak Maharaj v základu řekl, že definitivně bychom měli usilovat o to, aby jsme měli takovou komunitu a tolik krav, abychom mohli dát studentům mléko od našich vlastních krav. But till then, at least for students, because they have to be given milk, so just buy the milk, whatever is available and give them. A do té doby prostě těm studentům, protože oni potřebují mléko, tak kupte mléko, které je dostupné a dejte jim. But you see, Maharaj himself, he does not take milk from the cows which are not protected. Ale přitom zároveň Maharaj samotný tak nepřijímá mléko, které není od krav, které jsou ochráněny. To set an example and to push us that we go in this direction. Aby nám dal příklad a trochu nás tlačil, aby jsme šli tímto směrem. So this will, be individual. This decision will not be some standard answer. It will also depend on the individual what they give priority to. A ta otázka to řešení bude také dost individuální, není na to nějaké standardní jasné řešení a záleží na tom, kdo dá čemu přednost. But definitely we should do everything to encourage protecting the cows. So in that way, you are encouraging some devotees or some people to protect the cows. Samozřejmě my se snažíme co nejvíc propagovat to, aby
správná ochrana krav, takže pokud můžeme někoho inspirovat nebo oddané jim pomoct, aby opravdu chránili ty krávy, starali se o ně, tak to bude jako velice dobré. But ultimately cow protection is possible only with establishment of this whole culture of varnashrama. Otherwise it is not possible. Ale nakonec ta ochrana krav bude možná pouze tehdy, když ustanovíme celou tu kulturu varnashrama, jinak to v podstatě není možné. Even just by having goshalas it is not possible. Jenom mít gošaly, to nestačí. So temporarily some adjustment, something this or that, something we can do, but we have to realize that this is the ultimate solution. A takže dočasně můžeme udělat nějaké malé aranžmány, ale ve skutečnosti musíme pochopit, co je to konečné řešení. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna. Prabhupada ki jai.